se bojím, aby mi Petr neusnul, on je takový spací. Na Videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Přátelé, krásný den z Valašského Meziříčí. Já jsem rád, že se můžeme pozdravit po zimě, která byla docela dlouhá. A jak vidíte tady kolem mě, ve Valašském Meziříčí se všechno chystá nejenom na Velikonoce, jak je tady krásně nazdobeno, a jsou tady dokonce i nějaké vejce, ale hlavně se tady všechno schyluje ke startu první soutěže PSG mistrovství České republiky v rally, kterou bude 41. Kovacs Valašská rally Valmes. Na startu nechybí nikdo z těch největších adeptů na vítězství a jak víte z minulosti, tak vždycky to tady na Valašsku byla pořádná mela. Teď se pojďte podívat na pár rozhovorů, abyste věděli, jaká je nálada před startem. Honzo, zdravím tě na Valašský rally. Jaká je nálada aktuálně? Za pár hodin to vypukne celá sezona. Nálada je dobrá. Jsme rádi, že nám nakonec ten shakedown i zmoknul, že jsme si tohle auto mohli vyzkoušet na vodě, protože myslím si, že Socho rozhodně zítra nebude, takže jsme spokojení. Máš nový auto a máš novou pěknou čepici, která značí samozřejmě, že máš i novýho dodavatele pneumatik. Jaký byl k tomu důvod? Tak já, když se podíváš zpětně do výsledku, tak já jsem s Michelinem prakticky závodil celou svou kariéru. Na ten loňský rok jsme se domluvili s Pirelkama, letos jsme se bohužel nedomluvili, tak to prostě je a na druhou stranu jsme se kejli s Michelinem, no to je jednoduchý hodně. Loňskou Valašku dá se říct, že možná trošku rozhodly právě i ty pneumatiky, nebo možná spíš volba pneumatik, tak jak to vidíš letos, jaká to bude loterie? No tak já myslím, že loterie to bude 100%, protože teďka už je jasný, že to, nebo minimálně, že ty lesní úseky nemůžou vyschnout. Takže řekl bych, že to spíš bude o nějaký měkčí směsi zítra po ránu a uvidíme, s čím se ráno všichni probudíme. Máš za sebou test novýho auta, který ale velmi dobře znáš. Jak typuješ svoje šance tady na Valašský rally? Tak já nechci typovat, já se budu snažit maximálně uspět a celý tým proto se snažíme dělat maximum. A věřím, že se to povede, ale každopádně konkurence tady je velká, za což jsem rád a očekávám tuhý souboje od první rychlostní zkoušky až do ty poslední. Už jsi zažil mnoho Valašek, jaká je ta letošní? Je tady spousta změn a zamíříte i do Ostravy. Hele, Ostrava je strašně daleko, to se jdeš v neděli odpoledne pozdě. Myslím si, že nás čeká jedna z nejtěžších rychlostních zkoušek celého letošního šampionátu hnedka zítra ráno, ta první. No, Polična, je tam nový úsek, je to hodně nakluzaný, je to hodně z kopce. Takže to probuzení bude takový to správný rallyový. Budeme se tam podívat a tobě ať se daří. Děkuji moc. Vašku, začíná nám sezóna, odtíkávají poslední hodiny k tomu startu vytouženému. Ty jsi... Myslím, že odtíká poslední voda, že odtíká ztratě. Ne, neodtíká, to si myslím, že právě nateče. Já jsem přijel z Prahy, celou cestu prší a myslím si, že to přijde i sem. Jsi na to nachystaný? Myslím, že jo. Počítali jsme s tím, loni to bylo taky, tak předloni taky. Prostě je to začátek sezóny, že aprílový počasí a o to je ta rally ještě, že to je zajímavý, nejsou jednotné podmínky. To se nám na té rally líbí právě vždycky. Vaše auto dostalo přes zimu nový motor. Jak složitý je domluvit se s M-Sportem na tom, že postaví nový motor nebo repasujou? No myslím si, že složitější bylo potom sem dostat to jejich inženýra, aby ho oživil a správně naladil, ale povedlo se taky. Takže to cestování je teď možná takový po světě složitější, nebo mají hodně práce, ale jinak všechno klaplo. Sice na poslední chvíli, ale klaplo a jsem spokojený, že se to povedlo.
ten inženýr, který sem přijede a ledí s váma ten motor, dívá se i na něco jiného, řeší něco jiného na tom autě, aby třeba nem zhodnotil nějaký stav nebo to, jaký, v jaký kondici to auto máte? Ne, jenom motor. Jenom vyloženě motor, potom třeba na šasí nebo na podvozek je zase jiný inženýr, který bychom museli pozvat a s tím to spíš řešíme jako po mailech, nebo Petr Cibulka to s ním řeší po mailech, když si něco změní na středovém diferenciálu, ale tam těch změn není tolik, takže toto je vyloženě jenom jako inženýr a nic jiného nedělá. Ta repasa toho motoru, tak to je jednak jedný, že ten motor je úplně identický, jako byl loni, anebo dá se tam něco naladit jinak? Je to identický, prostě jak to poskládá ten motorář, ale ten program jako do toho musí je malinko jiný, protože se může malinko lišit jako spalovací prostor nebo kompreze o nějakou tisícinu a musí se to malinko jako na to doladit, aby to nedetonovalo, neschořelo to prostě a každý motor vlastně potřebuje jako to finální doladění ve voze, na trati, aby ten inženýr si to poslechnul a vlastně podle toho udělal to nastavení. V neděli vás čeká premiérové přesun Valašský rally do Ostravy. Tak co ty na to, že se tam projedete mezi věžema Vítkovického areálu? Já jsem tam byl poprvé v životě, docela mi to jako zaujalo, protože takovýhle prostě obrovský areál a strašně železa a zrezlýho, neopískovanýho, to bychom mohli klidně opískovat a na barvy to umíme. Ale jo, tak jedeme tam, to zase přitáhne další fanoušky prostě z Ostravy, který třeba nejezdili, tam bude hezká divácká kulisa, ta vložka není vůbec blbá, sice to je úzký mezi obrubníkama, mezi sloupama, železnýma, ale je to prostě rychlostka, jak má být. A jediný, co ten přesun tam po té dálnici, se bojím, aby mi Petr neusnul, on je takový spací a jak to auto jede monotónně, prostě těch 90, 100, prostě tak on občas jako klimne, tak aby se nikde nezabloudil, ale jinak je to pěkný. Zastavte se cestou někde na Euro Oilu, na benzínce, ať si dá kafíčko, ať se občerství. Budeme držet palce. Děkuju. Filipe, strašně rád tě vidím, ale mám v sobě takový rozporuplný pocity, že vím, že tě uvidím zase málo tady v Čechách, ale mám z toho teďka radost. Pojďme se vrátit. Ty jsi byl nedávno v Portugalsku. Jaký to tam bylo? Tak bylo to těžký, bylo to určitě krásný a dobrá zkušenost, konkurence ohromná, bych řekl nevídaná na Evropě po dlouhé době, za což jsem rád, že se toho můžeme účastnit a můžeme být součástí té konkurence, doufám. A bylo to těžký, měli jsme i trochu smůly, si myslím, trefili jsme vlastně kámen, mysleli jsme si, že to je jenom defekt a ukázalo se, že to poškození bylo větší, takže jsme museli první den odstoupit, druhý den už pro nás byl hlavně o těch kilometrech a projet to a to se povedlo, i to tempo šlo nahoru, takže jsme se nakonec vrátili docela, nechci říkat spokojení, ale ne úplně v depresi. Tak k té úplné spokojenosti by to chtělo nějaký pohárek asi, ale musím říct, že letos ta Evropa, samozřejmě rally dvojky, tam jsou nejvyšší kategorie, že je bomba jako obsazená, že to je opravdu jako nářez a hezky se to sleduje. Nicméně, ty teda český mistrák letos trošku upozaduješ, je to tak? Tak je to pravda, soustředíme se na Evropu, samozřejmě jsme do poslední chvíle čekali, jak budou vypadat kalendáře a třeba Bohemka mě mrzí hodně jako domácí závod i s ohledem na naše partnery, ale zkrátka se to všechno, nebo hodně se to kreje termínově a není reálný prostě být na dvou místech současně, takže ta Evropa sportovně má pro mě prioritu. Vyhraješ Valašku, změníš svoje plány? Ne. Rád bych ji vyhrál, ale budu to brát v případě, že se to povede jako super motivace do dalších závodů v Evropě. Loni se tady hodně rozhodovalo v závěrečných rychlostních zkouškách, hodně se ladily pneumatiky, tak jak seš nachystaný letos, aby to dopadlo třeba ještě líp? Tak já si myslím, že pneumatiky se budou ladit i tentokrát, uvidíme, kdo vyladí líp a kdo ne, ale prostě začíná apríl zítra, patrně to počasí bude aprílový, nebo aspoň já to očekávám. A bude to asi, si myslím, stejně jako loni koření toho závodu a těším se na to, bude to zajímavý. My se na to těšíme taky a ty máš vlastně, dá se říct, proti těm nejbližším soupeřům možná nejvíc na to, takže co s tím? No vůbec nic, protože to není pravda, že jo? Myslím si, že tady jsou takový, že o kterých nemusíme říkat, kolik mají letos na to a... Tak já jsem myslel v ostrém tempu, no dobře. Každopádně se na tebe těšíme, ale ještě jedna otázka, která musí padnout. Co Ostrava a jaký máš tak k Ostravě? Tak k Ostravě mám kladný vztah, i když jsem ji navštívil jenom párkrát a Vítkovice včera úplně poprvé v životě, ale ta kulisa je rozhodně hodně zajímavá.
pokud bude stejně krásná i ta divácká kulisa v neděli odpoledne, tak si myslím, že to dohromady může hodně hezky fungovat a může to být milý překvapení toho závodu, podle mě. Já si to myslím, minimálně tam budou hezký fotky a těšíme se, jak ta Fábie tam pojede hodně rychle. Já doufám. První úkol bude se tam dostat. Dominiku, seš první, kdo mi tady na Valašce padnul do rány, máš toho radost? Určitě, s tebou se fajn povídá. No tak budeme si povídat, jak se máš, jaká byla zima a jak na tebe působí Valaška. Hele, mám se dobře, zima byla dlouhá, ta pauza od toho Pačovu je velká, nicméně nová sezóna je tady, je to super, že zase jsme zpátky v tom jednom velkém kole, celá sezóna před náma, takže spousta bodů ve hře, uvidíme. Co schéma letošní Valašky? Rychlostní zkoušky, je tam ostravská rychlostní zkouška mezi Věžem a Vítkovic, tak co ty na to? Je to obměně docela dost oproti Loňsku, je to zajímavé, na můj vkus možná až moc rychle, že už se to zpomaluje retarderama, ale věřím, že to bude pěkná soutěž. Ty Vítkovice pro partnery si myslím skvělá reklama, pro nás možná o něco horší, protože jsou tam patníky, ale tady tyhle městské zkoušky nebo teď ty Vítkovice k tomu patří. A jak říkám, pro partnery určitě super, i pro nás, že ti fanoušci můžou takhle přijít a neuvidí nás jenom jednou projet, ale několik kol. Kde se bude rozhodovat, která RZ je nejtěžší? Já si myslím, že se bude rozhodovat dneska na začátku, zítra na Poličné a tak nějak rozdá karty a podle toho, kdo ztratí, bude muset stahovat a naopak, kdo tam zvládne udržet nervy na úzdě, zatáhne a dokáže uskočit, tak má docela vyhráno na to dopoledne, ale bude to zrádná soutěž. To počasí si s náma má taky pohrát. Volba pneumatik nebude lehká, takže ve hře je možné všechno, si myslím. Kolik vezeš rezerv? To ještě uvidím podle zítřka, ale asi radši dvě. Musel jsem se zeptat. Ať se daří. Děkuju mockrát. Adame, zdravím tě na Valašsku, ty jsi tady doma, já ne. Jaká byla zima? Ahoj Petře, tak zima byla dlouhá, bych řekl. Už to chtělo nějaké závody, tak jsme netrpělivě vyhlíželi tady Valašku. Kolik jsi toho nahoblohoval po nocích? S myšákem nebo s nějakou jinou bestií? Nevím, úplně změřené to nemám, ale bylo toho dost. A bylo toho dostatečně dost, anebo by toho mohlo být víc? Tak vždycky toho může být víc samozřejmě, ten sníh letos moc nebyl, ale vždycky jsme si ho někde našli a našli jsme si ten volný čas v noci, aby jsme se mohli jít svést. Loni nejrychlejší muž Rally Sprint série a teď tě čeká zase znovu velký závod, tak jak to hodláš pojmout? Tak myslím, že je smazáno to, co jsme loni tady vyvedli. Vyvedli jsme toho více v průběhu sezóny, ale teďka máme čistý štít a můžeme do toho nastoupit znova, takže uvidíme, no, jak se říká, začneme naplno a postupně budeme zrychlovat, uvidíme, kam dojedeme. Počasí nevypadá, že by ta soutěž byla úplně jednoduchá, jseš nachystaný na všechny podmínky? Tak radši bych sucho, ale jak to tady známe, tak určitě nás překvapí nějaký déšť i podle předpovědi. Takže uvidíme, no, myslím, že to bude mix počasí, tak jak celý loňský rok. Když bychom chtěli dneska třeba nějak zapařit, kde se dobře dá nějak strávit večer ve Zlíně? Ve Zlíně bych šel asi na Plzeňskou, mají tam dobrý pivo. No a kde v Ostravě, když jsme u toho? Tak to netuším, tam jsem nikdy nebyl. A v neděli ve Vítkovicích, jaký to tam bude? Tak to uvidíme, je to klasická super speciálka, hodně v úzkém, je tam hodně antikatů betonových, takže to bude jenom o tom to projet a neurvat kolo hlavně. Já ti poradím, v Ostravě Stodolní samozřejmě, vyzkoušej někdy. Dobře, v neděli to asi nestihnu, protože v pondělí musím do práce, začínají Velikonoce, takže pro nás Mazance, a takže třeba někdy příště. A Vánočky budou taky? Pár jich tam bude, ale hlavně Mazance. Tak hlavně, abys neměl Vánočky na rukách, až budeš na rychlostních zkouškách. Tak to já doufám, že se loňský rok nebude opakovat. Držím palce. Díky. Tak jste slyšeli rozhovory s pár jezdci, no a jak vidíte, tak i předjezdci už jsou nachystáni na první rychlostní zkoušky, aby to zítra vypuklo tady na Valašské rally. Dívejte se na video novinky a uvidíte všechno podstatné. Zdraví vás Mravenec, ahoj.